Takže ahoj lidi, mám trošku vybitý mobil, ale to nevadí. No každopádně, takže já vás zdravím u tohoto videa z Toka Boka, je to part 2. A vlastně jsem to natáčela před asi dvouma nebo asi jednou, já nevím. 1 nebo 2 hodinama a jak jsem řekla, budu ráda, když budete odebírat. Mám 2 kanály, Amína Friedrichová a Sabina Friedrichová. Sabina Friedrichová je tady kanál. Amína Friedrichová je druhý kanál. Budu ráda, když to budete odebírat na obou 2 kanálech, ale stačí jenom na jednom. A vlastně, když budeme mít 50 odběratelů, tak můžeme streamovat. A věřte mi, když tam bude hodně lidí a budeme streamovat, tak to bude švanda. Stejně tak jako na TikToku jsem udělala jeden stream a byli, jakože to mega bavilo někoho. Tak já doufám, že se nám to bude líbit. Nebudu to už okecávat, protože už to mám minutu, tak jdem. Takže, kdo zase zavřel tu lednici? Nelinko, máš. Ale to ty pojď do kuchyně, pojď mi pomoct. Ty vole, počkej, ty vole, zase otravuje ta kráva. Pardon. Ty vole, zase otravuje ta kráva jedna pitomá. Co chceš, vole? Ne, říkej mi, vole, a jdi mi pomoct tady. No píče, aspoň se vyděláme. Zase potřebuje oblíct. A neříkej mi tak. Ale neříkej mi tak, že to nepotřeba, vole. Ty uvidíš, vole, ty uvidíš. S čím si mám zas pomoct? Takže bys umyla nádobí a připravila svačinu Nelince. Už to říkám stokrát. Malá a rozmazaná, nemí si udělat ani svačinu. Ten blok, proč se mi vždycky natočí ta pitomá voda? To. Jo, tak počkejte. Kde mám tu tušku? Dobrý. Kam to je těžký tady na tom tabletě, tak to si vemu rovnou tu tušku. Velký, široký tablet a jenom je prstem tam musím. To bude lehčí. Takže teďkon, jo, už mám umyto. No tak teďkon jí dej tu svačinu. Já nevím, co chce, něco jí prostě dej. Tak třeba tohle. Nevím, prostě něco dej. Ale ať o tom neví, ať to má překvapeníčko. Fuj, co je tohle? To je můj oblíbený sýr. No tak jí ho dej. Děláš si srandu, ten je můj oblíbený, tak to je jasný, že se ho dám já, ne? No jen počkej, ten sýr už ti nikdy nekoupím. Co mám jí dát? Ještě kafe? Ne. Jakože například jí třeba nakráje okurku. No tak to se s tím tady nebudu srdcat, to jí dám tady celé a hotovo. Taky jí trošku zdravě. No vždyť jo. K obědu bude kuře, jenom musím dodělat brambory. No tady máš, nebo řekni, co pro to přijde. Pardon, já se omlouvám, takže já ne. Jo, lidi, ještě chci říct, že se moc omlouvám, jenomže prostě vždycky, když natáčím, tak mě to dovolí jenom méně jak 10 minut, jo. Takže nevím proč, prostě mi to nedovolí nějak pár minut víc trochu, takže bohužel. Ale to nevadí. Takže za chvilku končíme.
I doufám, že nám to ještě trošku dovolí, jo? Takže jdeme hrát, pokračovat. Mami, je. Jo, vem se tady tlačenku. Formičku. Že ono už je ráno a ona jde do školy. A jdem. Jo, a se dneska nejde. Dneska bohužel nejde, ale zítra. Ještě pít. Jo. Tak jdeš. Jo, čau. Čus. Jo, a ona jakože ještě chodí do školy. Nebo ne, ona už chodí do první třídy. No jo. Tak. Ale já teprve vrátím. Každá sekunda se počítá. Tak, jej. Čus, my jsme tady, jo. Tam má, prosím. No. Ne, asi. Nechte toho. Takže prase, no asi. Nevím, co já budu končit zase a uvidíme se u dalšího videa. Čau!